Dneska ráno jsem to lidi koupil, dneska jsem to stáhnul, dokonce jsem si přehodil vlastně kryt na svém ovladači. Pro ty, co nevěděl, tak jsem si vlastně koupil ovladač novej. Tady vám vlastně můžu ukázat ten starý, tohle je vlastně můj starý ovladač, kde mi vlastně trošku blbla páčka, tak jsem ho prostě musel vyměnit. A teďka mám vlastně novej, s tím, že vlastně ten gumový kryt, který mám na tom vlastně nasazený, tak jsem si ho z toho starého přehodil na ten novej. Takže ono vypadá, jako kdybych měl furt ten stejnej, ale on je na tom prostě gumový kryt takovej, vlastně přidělaný. Ten starý byl vlastně tady tenhle. Kdybyste někdo chtěli, tak ho prodávám. Myslím si, že ta páčka není něco, co by spoustě lidem mohlo vadit. Pro mě to bylo prostě takový divný pocit, vědět, že se mi trošku občas hejbe páčka. Já prostě u téhle hry potřebuji, aby to bylo hrozně přesný. Kdybyste někdo měli zájem o ovladač, tak za 300 ho prodám, nebo za 4 s poštovným. A dokonce je pořád v záruce, můžete si ho zkusit zreklamovat, je to koupený v CZCčku. Hele, já ho tady položím. A jinak máme teda nový ovladač vlastně. Já jsem si jenom přehodil všechny ty kryty, vlastně ty kryty na ty páčky jsem si přehodil. Dal jsem si tam ten plastový kryt, on totiž ten plastový kryt má tady vlastně takový vzoreček, jak to držíte. Tady jsou vlastně takový obrovský drážky, nevím, jestli to bude vidět. To jsou prostě takový drážky, který když to vezmete do ruky vlastně, tak ono vám to úplně krásně sedí mezi těma prstama, že máte ty prsty takhle mezi těma drážkama a ono vám to nevyklouzne z ruky, je to strašně příjemný. Jinak vám lidi vlastně můžu ukázat, jak ten můj ovladač vypadá. Já jsem si koupil červený, no tak, je to vlastně tady tenhle, jo počkat, já musím překryt webku. Je to vlastně tady tenhle ovladač, koupil jsem si červený. Je úplně celý červený, akorát, že jak mám na ně ten kryt, tak to vlastně nejde vidět. Takhle ten ovladač vypadá. Prostě červený ovladač. Akorát, že na to mám vlastně tu krytku. Vypadá to fakt dobře, mám z něj radost. Teda mám trošku jako... Trošku jsem byl zklamaný, že mi na tom starém ovladači začala blbnout páčka. Ale tak to se prostě občas stane. A chtěl bych vlastně říct, že to byl snad můj 10. ovladač za několik let dozadu. A byl to první ovladač, který měl problém s páčkou, takže rozhodně to neznamená, že ty ovladače jsou špatný, nebo že Xbox dělá blbý ovladače. To byl fakt asi tak 10. ovladač za posledních několik let, co jsem vlastně vyměnil. Já jsem ty původní vždycky prodal jenom tak, protože byla nějaká akce na nějakou speciální edici. A tak jsem nechtěl mít doma 5 ovladačů, tak jsem prostě ty starý někomu prodal. Ale byly úplně 100% funkční. Takže se rozhodně lidi nebojte kupovat ovladač Xboxovej. Prostě jednou za nějaký velký počet ovladačů se může stát, že narazíte na vadný kus. To se ale může stát úplně u všeho. To se může stát i když si koupíte ledničku nebo pračku. To vůbec neznamená, že ten ovladač je špatný. Je fakt skvělý. Jsou fakt skvělý, jsou to skvělý ovladače. Jinak jsem si objednal ještě na AliExpressu takovýhle další kryt, že si vyzkouším nějaký další kryty. A mám třeba objednaný i tenhle. Vypadá to jak trošku takový, kdyby to bylo obrněný. Tady to můžete vidět, že to má taky ty vzorečky vzadu. Tak jsem zvědavý, kdy mi to dorazí. Doufám, že to nebude trvat moc dlouho. Jinak lidi, když si vlastně koupíte Volong plnou verzi, tak dokonce tam máte nějaký brnění, který dostanete zdarma. Je to vlastně mezi DLCčkama, musíte si ho jenom vlastně přidat do té knihovny. Dostanete Fallen Dynasty Baihu Armor, se to jmenuje. Dostanete vlastně nějaký brnění zdarma. A pokud jste hráli demo, tak dostanete pak ještě helmu zdarma, za to, že jste v tom demu zabili toho prvního bose. Tak lidi, normálně ještě přemýšlím, jestli koupím stojánek. Ještě vlastně přemýšlím, že by si koupil stojánek druhý. Když mám vlastně teďka druhý ovladač, on prodává i na AliExpressu takovýhle stojánky. On ten ovladač vlastně do toho sedí a já mám teďka dva ovladače a ten asi druhý prodávat nebudu. Tak jsem si řekl, že bych mohl koupit druhý stojánek, koukejte. Takhle máte položený na stole vlastně, na tom stojánku. On to takhle přímo do něj sedne, ten ovladač, do toho stojánku. Tak já přemýšlím, že si fakt ještě koupím druhý stojánek a můžete si to prostě vystavit potom normálně na stolek. Vypadá to fakt hezky. Mají různé barvy těch stojánků, kdybyste chtěli. Ale já si ten stojánek asi koupím po obědě, nebo jak půjdu na oběd. Jinak mám lidi z toho ovladače radost.
Tady vlastně můžete vidět mezi těma páčkama a mezi těma tlačítkama, jak tam vyčnívá ta červená barva z toho ovladače. Mně se hrozně líbí, jak je to zkombinovaný, že prostě mám to v tom krytu vlastně plastovým. Mám to dělá takový kolečka, prostě červený kolečka kolem těch páček máte všude. Jak tam jsou takový ty výřezy v tom plastu, to vypadá hezky. Jinak tady tenhle kryt vlastně na baterii, ten je taky můj, ten jsem si koupil taky na AliExpressu, to není originál. Originál vlastně ten ovladač je zepředu červený, zadu celý bílej a já jsem si koupil červený kryt na baterky. Kryt na baterky si taky můžete koupit zvlášť úplně. Čau Siriusy. Má malýho? Nekecej. 17 cm není malý, to je docela dost. Já jsem hele spokojený. Nebo počkej, myslíš ovladač? Ten je taky v pohodě, ten není malej. Mně sedí akorát do ruky. Vypadám jak opičák. Měl bych se oholit. Hele, nepotřebuju. Vlasy jsou taky divný. Ale no, s kým se nedá nic dělat. Ono se to občas stane, že někteří lidi se narodí oškliví. Já patřím k těm lidem. S kým se nedá nic dělat. Jestli se mi nedělá pleška, možná dělá,